Násobení číslem 4, strana dvě, cvičení 4. Přečteme si zadání, znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu A. Máme čtyři košíky. Do každého košíku dáme čtyři loupáčky. Kolik loupáčků potřebujeme? Tak zápis. Počet košíků. Vidím. Zapsáno čtyři. Ve znázornění jsou čtyři. Loupáčku v jednom košíku. Jdu do doslovní úlohy a hledám informaci. Do každého košíku dáme čtyři loupáčky. Takže budeme dávat po čtyřech do košíku. No a zrovna znázorníme. Takže loupáčky. Jeden, dva, tři, čtyři. A když sem dám další čtyři, tak 4 a 4 rovná se 8. A když přidám další 4, tak už jsem použil 12. A když jsem přidal ještě 4, tak 16. 4, 8, 12, 16. Příklad 4 košíky po 4 loupáčcích. 4 x 4 rovná se 16. Znovu si přečtu otázku, kolik loupáčku potřebujeme. Krátká, jednoduchá odpověď. Potřebujeme 16 loupáčků. Potřebujeme začátek věty, velké písmeno. Potřebujeme. Potre, potřebujeme. 16. Dneska mi to jako skáče. Tak teď se budu víc soustředit. Low. pač, Ků. No, tohle vypadá lépe. Low. pač, Ků. Dlouhé u kroužkem na konci slova. Tečka. Tady. Tak i v matematice se dá hezky psát. Mám všechno. Znázornění ano, výpočet ano, Napíšeme odpověď, kolik loupáčků potřebujeme. Potřebujeme 16 loupáčků. Zdá se, že mám všechno, tak se dejte do toho sami.